Jsme zpátky! Ahojky, tak my vás po delší době zdravíme u nové epizody a jsme hrozně moc rádi, že to můžeme nahrávat a natáčet. A jste to taky nečekali, stejně jako my, ale chtěli bychom vám v této epizodě objasnit, co se mezi náma vlastně stalo, proč byla taková delší pauza a chtěli bychom vám to v této epizodě říct a objasnit. Spoustu z vás nám psalo, jak na Instagramu, tak někdo nám psal i osobně, co se vlastně mezi námi stalo, nebo co se stalo s tím profilem, proč jakoby už netvoříme, protože jsme tak jako tvořili a najednou jsme vlastně z těch sociálních sítí úplně zmizeli z toho našeho profilu, no. No, určitě bychom vám chtěli říct to, že tvoříme od roku 2019, což prostě je nějaká doba a musíte si sami všimnout, když jste se na ten profil podívali, nebo se na něj třeba teďka podíváte, že už těch příspěvků tam je prostě hodně, takže je to nějaká doba, co tvoříme a prostě v tuto chvíli, nebo v tu chvíli, kdy jsme netvořili, tak prostě nastal ten zvrat toho, že jsme potřebovali si dát pauzu i od toho tvoření a možná i sami od sebe, když to takhle jakoby řekneme, ale zase jsme tady, takže to znamená, že to je pozitivní, dobře to dopadlo, ale prostě nějaký věci se tam prostě během té pauzy, nebo když ta pauza nastala, pokazily. A přesně jak říká Sapča, když tvoříte delší dobu s někým a fakt je to jako na denní bázi, my jsme se Sapčou fakt trávali každý den, celý den, prostě od rána do večera a neustále jsme tvořili, neustále jsme vymýšleli nějaký nový věci, tím, že tohle to není jediný projekt, kterýmu se věnujeme a máme jich víc, tak my jsme fakt spolu byli úplně non-stop, což pokud se s tím nenaučíte správně pracovat, tak může ve spoustě případech být i takový jako nebezpečný, protože potom už si vzájemně vlastně lezete úplně krkem a může to vlastně ohrozit ty vaše projekty, které společně děláte, což se vlastně jakoby potom stalo i nám. Já musím zaklepat, takže klepu teďka, protože jsem strašně moc ráda, že tím, že na sebe pracujeme, že jsme si postupně ty věci nějakým způsobem naučili vykomunikovat, protože to fakt došlo i do nějaké fáze, kdy my jsme nějakým způsobem chtěli zase něco začít tvořit, ale pak prostě jsme se někdy zase nepohodli a tím, že my jsme obě dvě cholerické povahy, tak to prostě dopadlo tak, že jsme si třeba i navzájem nezvedali telefony, nebo jsme si třeba neodepisovali na zprávy, nebo tam byly nějaký určitý odmlky, protože jsme prostě asi vnímali obě dvě, že potřebujeme nějakou tu pauzu a tohle byly nějaký takový ty signály, které jsme si dávali. No, byly to prostě signály toho, že už to úplně jakoby nefunguje tak, jak má. To, co se vlastně jakoby stalo a to, co ten důvod, proč jsme vlastně jakoby na nějakou dobu přestali tvořit, tak si myslím, že ten hlavní důvod toho je vlastně to vyhoření, když bych to řekla takhle, kdybych to jakoby měla nějakým způsobem pojmenovat. A to vyhoření je častá věc, proto jsme se vlastně rozhodli o tom i takhle jakoby promluvit tady v tomhle tom podcastu nebo v téhle epizodě, protože ten stav vyhoření vlastně není nic příjemného, protože pokud jakoby každý den tvoříte, vydáváte ze sebe nějakou energii, ale nikde jinde ji potom už nečerpáte zpátky, tak po nějaké době vlastně vyhoříte a jste v takovém tom stavu, že najednou nemáte vůbec žádný nápady, nemáte vůbec na nic chuť, nemáte vůbec energii na nic a to je to vlastně, k čemu jsme si postupně jakoby doputovali vlastně obě dvě a během té pauzy jsme si prošli jako docela divokým a velkým stavem vyhoření, kdy jsme potřebovali znova nabrat sílu, znova nabrat inspiraci, motivaci a znova jakoby chytnout tu chuť k tomu vlastně tvořit a pokračovat dál v tom, co jsme jakoby měli rozjetý. A musím říct to, že to vyhoření teda, nevím, jak to vnímáš ty, ale teda já jsem dostala tím vyhořením docela dost velkou facku, jako myslím, že to je zase pozitivním jakoby způsobem, jo, protože zase spoustu věcí člověk naučil a uvědomil, ale zase jako pak jsem si zase uvědomila i to, protože tím, že jsme netvořili, tak jsem se toho projektu prostě já třeba osobně nechtěla vůbec zdát. Já vím, že třeba Sárča bojovala s tím, že už jako říkala, tyjo, tak někdy je dobrý zavčas skončit, já ti pak asi nechám říct tomu, jak to vnímáš ty, ale já jsem furt si říkala, ne, prostě máme tam, já nevím, nějakých 600 příspěvků, začali jsme tam točit ty storíčka, mluvený storíčka, kdy jsme vlastně zbavili se toho strachu, vyšli jsme z té komfortní zóny, kdy vlastně jsme se nebáli mluvit na storíčkách a viděli jsme vlastně na těch storíčkách nebo celkem na tom Instagramu, kde vidět celý ten náš progres, kam jsme se vlastně posunuli od toho roku 2019 až vlastně po ten rok 2023, takže jsem se toho prostě strašně nechtěla vzdát, jo. Ono to vlastně není něco, co by se stalo ze dne na den, jako že bychom tvořili a najednou si řekli, tak už nebudem tvořit. Ale fakt to šlo jako postupně, že já jsem přišla se Sapčou, třeba říkám, hele, já už nemám nápady, už nemám sílu to tvořit dál, už fakt jako nemůžu. Asi to vidím jako, že si dám pauzičku, nebo že prostě skončíme s tím projektem a Sapča byla pořád taková jako, tak to hecneme, tak to dáme prostě. Takže my jsme vždycky tak jako
to nakonec hecli, snažili jsme se jakoby dál pokračovat, vždycky s tím hecnutím přišlo něco novýho, takže ať už to byly nějaký, jakože jsme se pustili do Reels videí, který byly mluvený, nebo to potom byly ty podcasty, tak to byl vždycky nějaký jako impuls. Jo, přesně, takže to teda jako hecneme ještě jednou, ale já jsem potom došla už do takové fáze, že už jsem prostě nemohla, že už jsem byla úplně vyřízená, už mě to vlastně ani nebavilo a postupně to jakoby dospělo k tomu, že jsem šla za Sapčou a řekla jsem mi, že s tím projektem jako končím. Jestli v tom chce pokračovat, tak ať v tom pokračuje, ale já už prostě nemůžu. A Sapča na to reagovala stylem, to ještě hecneme, to nevzdáme přece. Ne, tak já jsem to nechtěla vzdát, protože už jsem věděla, nebo samozřejmě vždycky se ty cíle nějak mění, ale že jsme nějaký cíle prostě měli, kam bychom se chtěli dostat s tím projektem, kam ho chceme třeba posunout i do budoucna. A ta představa toho, že vlastně už to tak nějak bude pryč a už to nebude, protože to byla fakt naše jakoby značka, kdy jsme začínali úplně od nuly a na tom jsme se fakt všechno naučili. Byla to vlastně obrovská součást toho našeho života. Takže se mi toho prostě nechtělo vzdávat, jo, ale tím, že Sárča říkala, že už by tam jako nechtěla tvořit, tak já jsem si říkala, tak vzdávat se toho, tak si zkusíme k sobě najít nějakého parťáka, ale zase nechtěli jsme k sobě najít ledajakého parťáka, chtěli jsme někoho, kdo prostě bude naší jakoby součástí a bude v podstatě k nám sedět, protože nechtěli jsme se z toho vzdát, že bychom to úplně jakoby předali, protože vím, že když jsem třeba právě dávala nějaké jakoby statusy ohledně toho, tak se lidi jakoby ozývali, že by tu stránku třeba mohl někdo koupit, že by ta stránka mohla prodat, ale při představě, že vlastně tu stránku prodáte a pak představte si, že máte něco, co jako vytvoříte úplně od nuly a najednou byste se toho měli vzdát, měli byste to někomu jako dát, nebo nedej bože prodat, prostě pro nás to bylo a za kolik, víš co, to je prostě nepředstavitelný vlastně. Pro mě, nebo myslím si, že pro nás je to nevyčíslitelná hodnota, protože tam je strašně moc všeho, tam je strašně moc kontaktů, obsahu, myšlenek, progresu. A teďka to někomu kdyby prodáte. Někdo přišel a celý to smazal. Mě by prostě ubila půlka života vlastně. No, jako takže právě tohle jsme se taky bavili a tak nějak na základě, nebo nevím, jestli na základě toho, ale pak jsme se prostě došli k nějakému jsme se vlastně jakoby shodli, že jakoby asi ta pauza je na místě, protože už i my dvě mezi sebou jsme měli takový jako vztahový problémy, nebo jako už to bylo takový, že jsme se jako, nechci říct, že jsme se hádali nějak jako moc, ale prostě už jsme spolu jakoby nevydrželi nějak dlouho v té místnosti, že prostě už to bylo takový, jako trošku jsme byli obě na pěst, takže nakonec jsme se vlastně shodli na tom, že bude fajn, že si dáme pauzu jako od toho projektu, tak vlastně jsme si dali i každá vlastně takový jako prostor, jako nebojte, my jsme se furt vídali, protože jak jsem už říkala, máme spolu víc projektů, ale dali jsme si asi větší prostor, aby jsme prostě mohli jakoby každá si žít i ten osobní život, každá se rozvíjet i v něčem třeba dalším, v něčem novým, někde nabrat prostě nějakou novou energii. A pak nějak jsme prostě se rozhodli, že vlastně nám to strašně chybí. Já nevím, kde přišel ten impuls, kdy nám to jakoby chybí. Pamatuješ si to? My jsme plánovali rok 2024 a řešili jsme prostě různé jako věci, možnosti a tak. A teď já ani jakoby nevím, jak ten impuls vlastně přišel, ale nějak prostě, já už jsem o tom, už mě ta myšlenka prolítla jako někdy na podzim v hlavě, jakože mě to docela chybí, že bych se k tomu jako vrátit chtěla, ale nějak jsme to myslím ani ten spolu... správný čas. No, ale nějak jsme to spolu vůbec nerozebírali. A pak nějak jakoby, jak jsme plánovali ten rok, tak jsme si nějak řekli, nějak se k tomu chceme prostě vrátit, protože nás to baví, milujeme to tvoření. Teď jak už jsme nabrali i tu energii a tu sílu zase tvořit a posouvat se dopředu a pomáhat vlastně jakoby dalším, to je vlastně ten cíl toho profilu, pomáhat dalším lidem, holkám se jakoby posouvat. Chceme někomu sdělit nějaký další informace, zkušenosti, protože za tu dobu jsme si obě prošli nějakýma dalšíma jako lekcema, překážkama a tak dále, takže máme zase nový informace. A tím, že jsme prošli vlastně vyhořením a nějakýma jakoby věcma, co jsme se díky tomu naučili, že to chceme uchopit trošičku jinak. Takže se můžete teďka těšit na to, že ten profil bude takový fakt refreshnutý, bude vypadat trošku jinak. Celkově jsme to uchopili jinak a možná to bude i na základě toho. Já vím, že jakoby tohle může být tabu téma, jo, ale i to, že jsme tvořili nějakých 3,5 roku a v podstatě jsme tvořili jsme to, že nás to samozřejmě bavilo. Ale v určitý fázi, když třeba za to pak nemáte i žádný příjem a vy do toho dáváte strašně moc času,
tak co si budeme taky díky tomu, tohle taky trošičku možná přispělo k tomu vyhoření, protože máte sice pořád tu motivaci, protože víte to, že někomu to pomůže na té druhé straně, ale tím, že za to nic dál nemáte, tak z ničeho potřebujete platit nájem, z ničeho potřebujete žít a myslím, že to je taky jakoby důležitá složka. Vím, že to může být tabu téma, ale chtěli jsme to tady zmínit, protože to byla ta jedna součást toho, co přispělo k tomu vyhoření. Říkáme to tady i z toho důvodu, že možná sami si procházíte něčím, že spolupracujete nebo děláte nějaký projekt, něco, co vás jako baví a je to strašně super, pokud vás to baví a naplňuje, tak to dělejte, ale ve chvíli, kdy začnete cítit, že už se vám to moc dělat nechce, už jakoby hledáte výmluvy, proč se tomu zrovna nemůžete třeba věnovat a tak dále, tak popřemýšlejte nad tím, jestli to nevede právě ke stavu vyhoření z toho důvodu, že jakoby za to nejste finančně ohodnocení, nebo že vás někdo nějakým způsobem neohodnotí. Já vím, že kdykoliv nám někdo z vás napsal jako zprávu, že má smysl to, co děláme, tak jsme jako byli znova nakopnutí energií. Jo, vás to nakopne, jo, tou energií. Tak. Takže i tady takovýhle ohodnocení je vlastně strašně super, takže to já to jsem k němu takhle chtěla doříct. Chtěla právě taky dodat, abyste to věděli, co a jak, protože teďka bychom se chtěli dostat tomu, na co se vlastně tady na tomhletom profilu u těch podcastů, nebo celkově v tom konceptu, nebo projektu, nebo značce Look of My Dreams, na co se vlastně můžete těšit. Určitě se můžete těšit na to, že se chceme vrátit k původní myšlence tady tohohle profilu, nebo tady té značky, co vlastně takhle jakoby tvoříme, protože jsme si od toho trošičku utekli, místo toho, aby jsme se drželi, přepůvodní myšlenka byla vnitřní a vnější krása ženy, nebo obecně vnitřní a vnější krása. Chtěli jsme to rozebírat, protože nám přijde důležitý, aby každý věděl, že je důležitý i to vlastně, jak se o sebe jakoby můžu starat, nějaký tipy, rady, zkušenosti a tak dále, ale je i důležitý to, jakým způsobem o sebe se starám zevnitř a že je důležitý i mít tady tyhle dvě složky vlastně vybalancované. Takže na tyhle témata se můžete teďka těšit, protože jsme si trošku utekli do seberozvoje, do nějakého seberozvoje, hodně motivačních videí a tak, což Citáty samozřejmě jako zůstane, ale už to nebude v tak velké míře a můžete se těšit fakt na nějaký beauty tipy, já nevím, Sapčata miluje teďka vaření nebo ze mě se stala teďka bydlenka, takže budou různé recepty. Přesně a další jako samozřejmě tipy, bude tam víc lifestyleu. Samozřejmě ještě uvidíme, jak to uchopíme, ale třeba jsme si říkali, že i třeba nějaký vlogy nebo nějaký naše denní, jakoby ten den, jak vlastně trávíme, takže taky bychom tam chtěli zakomponovat, takže víc lifestyleový to bude. Tím, že vlastně jakoby teďka od té doby, co jsme se vlastně jakoby naposledy slyšeli, tak se toho strašně moc vlastně změnilo. My už vlastně obě, už to bude za chviličku, za pár měsíců, už to bude skoro rok, co jakoby to už aktivně, bude rok, ne? No, co už jakoby aktivně cvičíme, takže si myslím, že i tady v té oblasti k tomu máme co říct. Myslím si, že obě teď víc pracujeme i na nějakém našem jako zdravém životním stylu a tady tyhle to jsou jakoby témata, které s váma chceme rozebírat, protože jsou pro nás teďka asi nejvíc aktuální. No, takže na to se můžete těšit. Můžete se těšit každý pondělí na podcast, který bude jak na Spotify, tak jak jste si teďka taky mohli všimnout, tak máme nový i obraz, takže doufám, že se vám to líbí a že to třeba i pro vás bude příjemnější, protože pro mě osobně záleží samozřejmě kde, ale když mám možnost obrazu, tak si radši pustím obraz, abych se mohla koukat i na ty lidi, co mluví třeba v tom podcastu, takže máme nový i obraz, takže bude každý pondělí podcast na Spotify a na YouTube. Na YouTube se taky můžete těšit na různý vlogy a tak dále, to už tady Sapča říká, nebo na nějaký speciální videjka, takže na YouTube nás určitě sledujte. A asi největší novinka, která přijde, tak je Hero Hero. Ano, na tom Hero Hero jsme totiž dali, nebo dáváme dohromady sérii bez cenzury, kde bychom se s váma chtěli pobavit právě na témata víc do hloubky a právě bez cenzury, protože jsou nějaký témata, které třeba chceme říct, chceme o nich promluvit, ale ty informace, které chceme říkat, tak budou hodně takový fakt jakoby na tělo. Jsou to hlavně jakoby naše názory nebo soukromé věci, které nechceme dávat úplně jako veřejně zatím v tuhle chvíli. Možná budou nějaký epizody, které veřejně třeba dáme, nechceme to úplně jako uzavírat tuhle chvíli, hlavně to chceme směřovat na to Hero Hero. Není to jediná série jakoby epizod, který tam najdete. Já se na to strašně těším, já nevím, prostě my jsme už tomu udělali jako úvodní fotku a to je úplně... No těšíme se, až to vypustíme jako ven. Dále na tom Hero Hero najdete série, které se budou jmenovat Night Talk. Tam s vámi chceme probírat všechny nějaké aktuální věci, které se dějou prostě zrovna v tom našem životě. Bude to takový otevřený holčičí večerní prostě pokec, kdy si prostě v klidu sedneme na gauč a prostě pokecáme s váma o tom, co je novýho, co se zrovna děje, co nás čeká a budeme probírat prostě ty aktuální dny, co jsou kolem nás a ty aktuální témata, to, co se děje a tak dále. Zároveň budeme
na Hero Hero vydávat všechny epizody podcastu toho klasického, na který se koukáte teďka, tak budeme vydávat vždycky dřív, tak abyste to měli s předstihem, všechny videa, různý materiály a tak dále, to, co třeba budeme sdílet i třeba na Instagramu nebo právě na YouTube, tak vám chceme jakoby dát dřív i na tom Hero Hero. Potom tam budeme dělat živý streamy, protože bychom se s váma chtěli i víc poznat a tak nějak vlastně jakoby probrat třeba, co vás trápí nebo co byste vy chtěli probrat, takže budeme dělat živý streamy a pak nás budou čekat afirmační videa, které bychom tam taky chtěli zakomponovat, protože mě osobně afirmace strašně moc pomáhají, nebo pomáhají mě, záleží vždycky v jaký ty oblasti toho života jsem, protože je poslouchám, někdy pak je zase neposlouchám, ale jsou skvělí za mě, takže určitě bychom vám tím chtěli taky pomoct a přispět tím, že tam nějaké afirmační videa taky budeme tvořit. Můžete se těšit i na nějaký bonusový videjka, který prostě nezveřejníme nikde jinde, ale budou zkrátka jenom tam a to bude taky třeba na různý témata, nebo to, co zrovna se nám bude aktuálně jakoby nejvíc honit hlavou. No a pak se můžete těšit na plánovače, který pro vás máme připravený, jsou to vždycky různý plánovače, ať týdenní, měsíční, nebo na nějaký zvyky, pokud si chcete osvojit a tak, takže to si myslím, že by pro vás taky mohlo být obrovský bonus. Možná tam do budoucna začleníme něco dalšího, to zatím teďka úplně netušíme, to bude tak jakoby v průběhu toho i třeba, jak vy tam s náma budete komunikovat, co by třeba vám se tam líbilo a společně se na tom domluvíme a my to pak pro vás vytvoříme, takže to zatím ještě uvidíme. Co si myslím, že pro vás může být úplně super, tak je to, že pokud je nějaký téma, který byste chtěli, aby jsme rozebrali, tak právě na Hero Hero nám to můžete napsat a můžete rozhodovat o tom, jaký téma chcete, aby jsme aktuálně třeba natočili, o čem chcete, aby jsme povídali, jaký názory třeba máme rozebrat, jestli s tím souhlasíme, nesouhlasíme a tak dále. Takže právě na Hero Hero to budete moc ovlivnit. Určitě se nemusíte bát, to Hero Hero nebude stát Myland, určitě bychom to chtěli dát, nebo máme to na myšlení dát za přijatelnou cenu, tak aby to bylo fakt pro každýho, ty materiály byly přístupný pro každý, aby to pomohlo, aby to nebylo tak, že se budete pak cítit pod tlakem, že byste třeba strašně chtěli, ale bude tam nějaká vysoce nastavená cena, určitě nebude, bude to úplně přijatelný, myslím, že úplně skvělý. Chceme díky tomu vlastně vytvořit takovou soukromou komunitu lidí, která právě se bude zaměřovat na ten růst, budeme si vzájemně předávat nějaký tipy a zkušenosti a myslím si, že by to mohlo být strašně super jakoby komunita, strašně super prostředí na to, aby jsme vám tam mohli dávat fakt takový jakoby interní informace, protože obě máme nějaký osobní soukromý život a ne všechno chceme sdílet takhle úplně jakoby třeba na Instagram nebo právě na ten YouTube či Spotify, takže právě chceme mít i takhle to Hero Hero, kde prostě k vám budeme mluvit upřímně, otevřeně, budeme vám ty věci prostě říkat tak, co si o tom jakoby zkrátka myslíme a řekneme to víc na rovinu, než právě třeba na tom Instagramu nebo v těch podcastech. Já chtěli bychom s tou udělat takový safe place, protože co si budeme právě třeba ty sociální sítě, když bychom tam dávali všechny informace, tak tam jsou i lidi, kteří pojďme je to vlastně prostě veřejný profil. Ano, je to veřejný profil, veřejný prostor a my to právě chceme udělat pro vás to bezpečné místo na tom Hero Hero, aby se tam cítili dobře, aby vám to právě pomohlo a byla to ta podpora k tomu vašemu růstu. No a to je vlastně asi... Ne, ještě budeme dávat spoustu obsahu na Instagram, takže se můžete těšit, to je taky jakoby další složka, kde už máme namyšlený, jak to povedeme, nebo dáváme to dokupy, ale už si myslím, že už jsme to tak jako vychytali a jsem zvědavá, co na to řeknete. Jak se vám to bude líbit? Bude to změna, trošku opustíme naši milovanou růžovou. Kdo už nás sledujete dlouho, tak víte, že se růžové držíme hodně dlouho už. A vlastně celou dobu, co tvoříme. A nějak už jsme si doputovali k tomu, jako růžová je pořád naše oblíbená barva. To ne, že ne, určitě tam ještě uvidíte. Ale nějakým způsobem asi obě už jsme trošku starší a už se nám líbí něco jiného, než aktuálně třeba na tom profilu teďka je. Takže můžete počítat i s tím, že se to trošku změní a i vizuál toho profilu bude trošičku jinačí a strašně se na to těším, co na to taky vlastně řeknete. Já taky, my jsme to tvořili a úplně ty kráso, to je já nevím, jak to mám teďka jako říct, to je úplně něco, co do tohohle bodu nějakého jsem chtěla jako se dostat a my jsme se do něj konečně dostali. Víte co, jakože fakt jako já když jsem to viděla, říkám, bože, jsem zvědavá, na co a to řeknete prostě. My jsme tady tak seděli, teď já jsem tak otočila ten počítač a říkám Sapči, tak co si o tom myslíš? A Sapča, to je úplně super, prostě to bylo strašně dobře a celou dobu to vlastně koukala potom, takže se těšíme, až vám to ukážeme. Protože to je prostě něco, fakt do tohohle bodu jsme se podle mě chtěli dostat a já vím, že to je nějaký progres, jo? Vždycky to prostě nějakou dobu trvalo to trošku díl, ale nějakou dobu to prostě... Jenom nějaký 4 roky a půl. 4 roky, ale ježišmarja, já se fakt těším, takže nebudem to dlouho obkecat,
napsat, prostě vy to pak uvidíte sami, jo. Takže budeme moc rádi za nějaký vaše zpětné vazby a za to, jak se třeba, když nám napíšete, jak se teďka máte, co je u vás aktuálně novýho, protože se spoustu z vás jsme si i psali, takže klidně nám napište, jak se teďka máte, jak se vám daří, co se stalo za tu dobu, co jsme si třeba nepsali, co jsme se neslyšeli a tak dále. A my se v tuhle chvíli asi s vámi rozloučíme, ale ne na dlouho, protože od teďka se budeme vídat každý týden, takže se na to strašně moc těšíme. Takže mějte se hezky a uvidíme se u další epizody. Tak se mějte krásně. Ahoj!